Takže jmenuji se Pavla Moravcová, pocházím z České republiky a studuji obor požární ochrana v Čáslavi. Takže požární ochrana má předměty, jako je požární prevence, ochrana obyvatelstva, technické prostředky požární ochrany a tak dále. A já bych se chtěla věnovat té prevenci, což je předcházení požáru nebo vzniku škod. Prostě bych chtěla chránit nějak lidi a okolí. Tak požární ochrana mě zajímá už vlastně od malička. Vyrůstala jsem v hasičárně nebo na hřišti, kde se běhal požární sport a dovedl mě k tomu vlastně taťka. Takže podporují mě ve studiu rodiče a okolí. Vlastně i první hasička v České republice ve výjezdu mi taky dala prostě kus těch sil. Překážky mám kvůli mému zdravotnímu stavu, nemůžu být ve výjezdové jednotce. Překážky jsou ještě asi takové, že většina lidí si myslí, že hasič nemůže být žena, což já chci vyvrátit. Radu bych dala asi takovou, že když mají nějaký sen, tak ať si za tím jdou a ať si nenechají mluvit do toho, že ty hasičky nemůžou být, že to je mužská práce, což rozhodně není pravda.